Ahoj, protože je léto, všude je plno kytek, připravila jsem pro vás návod na takovouhle mini macešku neboli violku. Také jste si o ní psali, takže komu se líbí, může si ji dnes se mnou vyrobit. Budete potřebovat na její květy fialové, bílé, žluté gumičky, na listy a stonek zelené. A na soudeček si můžete vybrat gumičky podle své vlastní fantazie, anebo můžete použít hnědou a žlutou, tak jako já. A tady v tomto návodu, který budu teď předvádět, si vyberu na soudeček bílé a hnědé gumičky. Takže si to dobře rozmyslete. Květy, které budeme začínat, jsem si předem 2 připravila. Ukážu vám, jak si vyrobíte jednoduše ten třetí. Takže potom, co vám ten jeden ukážu, si video zase stopnete. Na tady ty květy nebudete zatím potřebovat stav, takže si nachystejte jen tady ty odstíny gumiček, fialovou, žlutou a bílou. Budete potřebovat kromě gumiček ještě nějaké háčky a asi takovýhle kousek tenké látky na vycpání toho soudečku neboli květináče. Látku si budeme takto skládat. Na květy budete potřebovat 2 háčky a začneme fialovými lístky. Budete si vždy brát 1 gumičku a po každé ji budeme 4krát otáčet kolem háčku. Jedna gumička 4krát, druhá gumička 4krát, třetí, všemi naraz si protáhnete 1 gumičku, srovnáme, naberete druhý konec gumičky a protáhneme ještě 1 fialovou. Lístek si necháte na háčku a vyrobíme ještě 1 stejný. 1 gumička 4krát otočit kolem háčku, druhá gumička 4krát kolem háčku a třetí. Všemi protáhneme 1 gumičku. Srovnáme a protáhneme ještě 1 fialovou. I druhý lístek si necháte na háčku, zatím si položíte a vezmete si druhý háček a začneme bílým lístkem. Ten budeme dělat úplně stejným způsobem, jako je ten fialový. 1 bílá gumička 4krát otočit, druhá bílá 4krát otočit a třetí. Všemi protáhnete zase 1 bílou gumičku, srovnáme
naberete druhý konec bílé gumičky a protáhneme ještě jednu bílou gumičku. Lístek si necháte na háčku. Teď si vyrobíme žlutý. Jedna gumička žlutá, 4krát otočíme kolem háčku. Druhá gumička žlutá, 4krát kolem háčku. A třetí. Všemi protáhnete jednu žlutou gumičku. Tento lístek bude kratší, proto už další gumičku dávat nebudete. Tímto máme žlutý lístek hotový. Ještě máme třetí. A zbývá nám poslední bílý lístek. Zase stejným způsobem. 4krát otočená jedna bílá gumička. 4krát otočená druhá bílá. A po třetí protáhnete jednu bílou gumičku. Srovnáte. A protáhneme ještě jednu bílou. Teď si tady ty dva fialové lístky přidáte tady k těm ostatním a háček vytáhnete a všemi lístky najednou protáhnete dvě fialové gumičky. Oba konce gumiček obvyklým způsobem zatáhnete do sebe. Příliš neutahujte, stačí jen mírně. Očko, které vám zůstalo na háčku, tak si přetáhnete jen přes tady ty dva fialové vrchní lístky. Pomůžete si prsty a posunete gumičku doprostřed. Bylo to jednoduché. Tímto mám já všechny 3 květy připravené. Vy si video stopnete, doděláte si ještě ty další 2 a budeme pokračovat. Na každý tento květ budete potřebovat stonek. Ten si budeme jednoduchým způsobem opět dělat pouze háčkem. Vy si otočíte květ tou stranou, která se vám bude víc líbit. Ta hezčí strana bude směrem dolů, i když obě strany by měly vypadat stejně. Háček protáhnete tím očkem, který jsme vlastně nakonec dávali kolem těch 2 květů. Vezmete si jednu zelenou gumičku,
dáte si ji dvojitě a přes tady ty fialové gumičky protáhnete a naberete polovinu zelených gumiček. Takto budeme pokračovat stejným způsobem, bude to takový pevnější řetízek, tak aby stonek lépe ty květy držel. Budeme protahovat po jedné gumičce dvojité celkem 9krát. Budeme počítat už i tady tu první, takže teď dávám druhou gumičku. Třetí. Čtvrtá. Pátá. Šestá. Sedmá. Osmá. A devátá. Hotový květ se stonkem si dáte zatím na plastový háček a budeme pokračovat stejným způsobem. S druhým květem naberete fialové gumičky, které jsme otáčeli kolem těch vrchních lístků a budeme postupně 9krát protahovat jednu gumičku zelenou, ale dvojitě. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Pátá. Šestá. Sedmá. Osmá. A devátá. Dva květy budeme mít na stejně dlouhém stonku. Ten třetí bude o něco delší. Přidáme 2 gumičky. První. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Pátá. Šestá. Sedmá. Osmá.
9. Desátá. A 11. Tento delší si dejte zvlášť na háček, abyste si je rychle odlišili. Tak to vypadá o kousek ten jeden delší. Dále si budeme dělat list. Na ten už budete potřebovat stav. Připravíte si ho do této pozice a budete potřebovat zelené gumičky. Gumičky si budeme nasazovat po jedné. Takže celkem 6krát. 2, 3, 4, 5, 6. Takhle. A z boční strany stále jedna gumička. A tady to koncové oko na stavu si nasadíte jednu gumičku, 3krát otočenou. A list spojíme. Budeme dávat po jedné gumičce, ale dvojité. Protože jsem chtěla vyrobit violku spíš luční, ta má takové podlouhlejší listy, takže se nedivte, že ten list takto vypadá. Je to ta drobnější, která roste na loukách. Každý návod, který se vám snažím předvést, tak je hlavně pro vaši inspiraci a vy sami si můžete cokoliv udělat jinak. Záleží pouze na tom, jakou máte vy fantazii, co se vám víc líbí za barvy. Jsem ráda, že vám tyto návody pomohou. Takto, jak jsme přetahovali spodní gumičky, sundáme ze stavu.
povytáhneme, tak aby se gumičky pěkně srovnaly. A list si zatím necháte na háčku. Já už jsem si ten druhý předem připravila, proto si video opět v této části zopakujte a budeme pokračovat. Teď si budeme spojovat tady ty květy a listy do jednoho stonku a tím budeme mít violku hotovou a začneme vyrábět soudeček. Takže na dokončení kytky budete potřebovat zelené gumičky a budete si je nasazovat, protože stonek má být pevnější, aby se nám violka neohýbala. Budete nasazovat vždy po 3 gumičkách. Další 3 gumičky. Nasadíte si je celkem 5krát. A ještě jednou. Takto máme připravený stonek a budeme si postupně navlékat všechny květy a listy. Tady ten nejdelší, tím budete začínat, takže ten, který má těch 11 zelených gumiček, a ty 2 kratší budeme dávat o něco níž, takže si to nespleťte. Ten nejdelší bude jako první. Na poslední oko s gumičkami na stavu nasadíte konec stonku. Snažte se nasazovat květy tak, aby byly všechny 3 otočené stejným směrem, to znamená zadní část stonku nechejte z té jedné strany. Hned na další oko na stavu budete nasazovat druhý květ. Další třetí květ. Hned další oko na stavu nasadíte jeden list. A hned pod něj druhý list. Tímto máme všechno připravené a můžeme přetahovat všechny 3 spodní gumičky. Bude to o něco náročnější, nespěchejte, snažte se opravdu dávat pozor, abyste na žádnou gumičku nezapomněli. Odtáhnete gumičky, které drží
květ, naberete 3 spodní gumičky a opatrně přetáhnete. Odtáhnete všechny vrchní gumičky a naberete ty spodní 3. Povytáhnete. Pokračujete stejně až na začátek. Naberete spodní 3. Odtáhnete všechny vrchní, naberete spodní 3. A konec spojíte 2 gumičkami. Protáhnete háček, naberete gumičky, konce vtáhnete do sebe a sundáte ze stavu. Celé si to teď srovnáme, protože gumičky nikdy nedrží tak, jak bychom si představovali. Květy, které se vám otáčí tak, jak se vám nelíbí, tak si musíte v zadní části povytáhnout zelené gumičky, tak aby se violka pěkně otočila. Aby drželi pěkně při sobě, tady v této nejpevnější části si protáhnete háček, tak aby se všechny tyto díly spojily. A protáhnete gumičku. Jeden konec gumičky si zatím necháte na háčku. Ten druhý konec gumičky provlečete přes tady ten jeden stonek. A to samé uděláte s druhým koncem gumičky, sundáte z háčku a druhý boční květ protáhnete přes tuto gumičku. Tím jsme zpevnili tady ten stonek. A budeme vyrábět květináč. Stav zůstává tady v této pozici. Budeme nasazovat gumičky od středové části na 3. a 4. oko na stavu a budeme vytvářet
takovouhle kytičku. Gumičky nasazujte stejným takhle postupným způsobem, protože soudek budeme zvětšovat. Na to prostřední oko si nasadíte jednu gumičku, 3krát otočenou. A tak, jak jsme postupně nasazovali gumičky, tak budeme zase od konce gumičky přetahovat. Začíná gumička ta, kterou jste naposledy nasadili. Vznikne vám takováhle kytka. Nasadíte ještě jednou hnědé gumičky, ale už jen kolem. Přetáhnete spodní 2 gumičky. Další gumičky budou bílé, ale než je budeme nasazovat, tak si tady celou tuto vrstvu zvětšíme. Středová oka, obě gumičky nabereme na háček a posuneme o to jedno oko na stavu dál. Tady naberete vrchní gumičku, posunete a tady vrchní dáme na háček a spodní gumičku posuneme o to jedno oko dál a gumičku z háčku vrátíme. A ještě poslední zvětšení. Gumičku vrchní dáme na háček a můžete lépe druhým háčkem spodní posunout a gumičku z háčku vrátíte. Nasadíme si bílé gumičky. A přetáhneme všechny spodní. Prostřed máme 2 spodní, na bocích bude vždy 1 spodní. A 2.
Ještě jednou bude to samé, bílé gumičky po jedné kolem. Přetáhneme spodní 2 gumičky. Další 2 vrstvy budou z hnědých gumiček. Přetáhneme bílé gumičky. Ještě jednou hnědé gumičky. Přetáhneme spodní 2 gumičky. Bílá vrstva gumiček. Přetáhneme hnědé gumičky. A poslední bílá vrstva gumiček a pak už jsou jenom hnědé. A budete mít květináč hotový.
Přetáhnete 2 spodní gumičky. V této vrstvě si květináček trošku zmenšíme, rozdělíme si tady to prostřední oko s gumičkami, vrchní gumičku dáme na jednu stranu, spodní gumičku na druhou a ještě tu jednu spodní přetáhnete z každé strany, tu nejspodnější. Stejně tak zmenšíme na druhé straně, jednu gumičku na jednu, druhou na druhou stranu a jednu spodní gumičku přetáhneme. Musí to být ta spodní. Nasadíme si hnědé gumičky. Přetáhneme bílé gumičky. A poslední hnědá vrstva. Přetáhneme spodní 2 gumičky. Všechna oka gumiček si naberete na 2 háčky. Naberete si je tak, aby oba háčky byly tady tímto směrem. Oba 2 háčky, abyste měli nasměrované stejně, sundáte ze stavu. Teď si otočíte spodní stranu nahoru. Vezmete si květ a budeme tady tenhle stonek, tu spodní část, tam, kde máte poslední 3 gumičky,
tak v této části budeme spojovat tady s tím soudkem. Naberete si 2 spodní hnědé gumičky, protáhnete tady tím stonkem, naberete další 2 hnědé gumičky ze spodní části, protáhnete 2 zelené gumičky všemi tady těmi oky najednou. Konce gumiček zatáhnete. Aby se gumička nevyvlekla. Můžete si ještě takto otočit kolem celého vašeho výrobku. Teď si vezmete kousek látky. Byla asi taková. Složíte si ji. Zvednete listy a v této části, tam, kde bude květináč, tak do této výšky si vy otočíte tady ten pruh látky kolem té violky. Vytvoříte vlastně vycpání květináče a tím se i celá kytka zpevní. Držíte látku tak, aby se nerozbalila. A teď si budeme pomalu přetahovat květináč přes tady tu látku. Takže mírně roztáhnete a přetáhnete směrem nahoru. A ukončíme vrchní část. Vezmete si 1 gumičku a protáhnete ji všemi oky, ale jen tady těmi z jednoho háčku. A zatím si konec můžete nechat tady na tom plastovém. Gumičku, kterou máte na prstu, si přetáhnete přes tady ta zadní oka gumiček. Teď si obě poloviny gumičky nasadíte na ten kovový háček. Plastový můžete vytáhnout. A tady ty 2 konce gumiček si spojíte další gumičkou. Aby to u vrchu nebylo příliš upnuté, tak si navlečete ještě 1 gumičku. Teď si konce gumiček vtáhnete do sebe. Srovnáme gumičky.
A tady tu ukončující se zasunete doprostřed. Listy si povytáhnete ve vrchní části, tak aby pěkně visely ven z květináče. Věřím, že se vám návod líbí a brzy ahoj u dalšího videa.